Tak dobrý den, dobrý večer, vážení přátelé. Vítám vás u obrazovek, vítám vás všechny, i vás, kteří si to budete pouštět ze záznamu. Vítám vás, kteří jste teďka připojeni, Petra, Jardu, Toma a podobně a další. Udělám si zase takový zahřívací kolečko trošku, než se připojí ostatní. Já se jmenuji Milan Trčka, jsem regionální kurátor Sky World Community pro Českou republiku. Ty údaje na mě tady máte, máte tady telefon, máte tady e-mail, Facebook, Facebookovou stránku. Když o tom mluvím, tak Facebook je v poslední dobou zjišťuji úžasný nástroj, takže přes ten Facebook my můžeme společnými silami, nejenom já, nebo nejenom jednotlivci, ale my všichni společnými silami prostě uvést technologii SkyWay do podvědomí všech. A ono v tomhletom, co jsem teďka řekl, je obrovská síla, protože jestliže si o tom budou cvrlikat vrabci na střeše, jak se říká, nebo prostě jestli se o tom bude mluvit všude, u kadeřníka, v restauracích nebo v těch nákupních centrech, prostě všude, kde se sejdou lidi, tak ono je pak už jenom malinký krůček k tomu, aby jsme realizovali adresní projekty třeba v České republice, ale a ještě předtím je malinký kruček k tomu, aby jsme všechno dofinancovali, to, co je potřeba dofinancovat. Takže sdílejte na Facebooku, sdílejte informace, předávejte je dál, posílejte je dál, rozšiřujte povědomí o SkyWay, protože SkyWay je budoucnost naší planety a já se k tomu určitě ještě dostanu na konci. Takže dneska jsem chtěl, pokud to máte obsaný nebo vyfocený, tak já se chvilku už přehoupnu na prezentaci, kterou mám připravenou. Dneska jsem chtěl dokončit EcoTechno, nebo EcoFest, pardon. To teďka konkrétně budu mluvit o proslovu pana Junického z EcoTechno parku z Marina Gorky, tak jak tam představovali jednotlivé tratě. To je velmi, velmi zajímavé. Máme tady už překlad. Vy jste možná někteří už viděli to video, takže se do toho můžeme pustit. Já jsem si udělal takovou mikrostatistiku a musím říct, že to zajímá i dámy, což mě trošičku malinko překvapilo, ale jsem moc rád, když i dámy se zajímají o to, co vlastně je to SkyWay a myslím, co nám to bude jezdit nad hlavama, takže a jak na to vůbec vlastně jezdí. A je tam spoustu zajímavých věcí, pan Junický prozradil spoustu zajímavých věcí v souvislosti s technologií těch prvních tratí, které jsou realizovány v Marina Gorce, potažmo v Sharjah, takže se do toho pustíme, schutí do toho a půjde hotovo. No, ten EcoFest já jsem představoval na minulém webináři, posílal jsem i záznam z minulého webináře, takže se na mě můžete podívat, nechci tady nic to opakovat, aby jsme se nezdržovali, když by se to zasloužilo určitě. Ale pojďme do toho, ať nám vyjde čas. Takže ten první záběr, nebo první snímek je o vypínací stanici, nebo kotevní stanici 7. tratě v Marina Gorce. Teďka proč 7. trať v Marina Gorce? Potažmo 4. linka, nebo 4. trať v Sharjah. Takže proč? Jedná se o to, že já tady teďka si tady chytím šipku, mám ji. Ukážu na tu 6. trať. Tady vidíte vzadu, úplně vzadu jsou oblouky, které patří k 6. trati a to je těžká nákladní trať pro Unicont. Těžká nákladní trať pro Unicont s tím, že má nosnost 55 tun. No, ten Unicont má 35 tun, nosnost 35 tun, sám váží 20 tun a tak dále, nebo to celé vozidlo váží 20 tun, takže přes 50 tun musí on jíst naše struny a podpěry, na které tady ukazuju šipkami, to jsou ty obloukové. Stejné podpěry jsou Sharjah. Já tam, myslím, mám taky snímek ze Sharjah na konci, takže uvidíte. No nicméně, teď tady použiju takový úsloví přes hory a přes lesy. My potřebujeme dostat naši dopravu nejenom na rovných úsecích, dostat tam, kam potřebujeme, ale potřebujeme jít i přes hory. A víte, že v současné době se začala stavět v Sharjah, ve Spojených arabských emirátech v Sharjah, čtvrtá trať, která právě je shodná s touto tratí v Mariné Gorce, a na kterou bude navazovat adresný projekt, komerční trať na těch našich 2,5 kilometrů bude navazovat, nebo prostě přes ty 2,5 kilometrů to bude pokračovat dál, celkem 102 kilometrů nebo přes 100 kilometrů a povede to přes hory. No a přes hory, tam je potřeba mít pilíře ne 30 nebo 28 metrů od sebe, ale třeba taky 288 metrů. Já použiju to číslo, které je teď aktuální. Takže 280 metrů převis. Takže teď řeknu ty dvě formulky. Těžká nákladní a vysutá. Ale to prostě mě samotně očarovalo. Takže tak, jak třeba tady vidíte tu naši první vysutou trať, tady ukazuju struny z toho, která má 400 metrů rozpětí, uprostřed 200 metrů na krajích. Tak to byla jedna z prvních tratí, respektive první trať byla tady, tak na ní ukazuju, a druhá trať hnedka tady, tak, která na ní navazuje a přes otočku vlastně jsou spojeny ty dvě tratě, za chvilku to pak uvidíte. Tak ta vlastně byla postavena jako jedna z prvních, přičemž ta nosnost tam je nějakých 5 tun, řekněme, no? Něco málo přes 5 tun. Takže 55 a 5 tun. Když na InnoTransu se přišel podívat prezident společnosti Siemens na náš projekt, do našeho stánku, a když mu tehdy ještě Viktor Baburin vysvětloval, o co jde, a on se ptal, dal různé otázky a odpovědím nevěřil, tak jedna z odpovědí, které nevěřili, je, že rozpětí mezi sloupy v Mariné Gorce je 400 metrů a že ten dopravní modul, ve kterém sedí, přímo z Berlína se bude transportovat do Marina Gorky a bude se zavyšovat tady na tu vysutou trať. Takže znovu opakuju, tenkrát on nevěřil, že 5 tun bude zavěšeno na vysutou trať, která má rozpětí sloupu nebo podpěr 400 metrů. To je jeden z největších odborníků na dopravu. A je to ten první EcoFest, to je v roce 2006, pardon, první InnoTrans, kde byla poprvé představena naše doprava. To bylo v září roku 2016. Dneska je rok 2020 a my tady začínáme realizovat, respektive pan Junický se svými pracovníky a se svými inženýry začíná realizovat vysutou trať, která bude mít rozpětí 280 metrů a zatížení přes 50 tun. Takže tohleto prostě je ta budoucnost, která vlastně se už realizuje. To jsou ty, řekněme, neuvěřitelné věci, ještě nedávno neuvěřitelné věci, které se v současné době realizují. Takže já se teďka pokusím velmi věrně mluvit o tom, co pan Junický říkal na EcoFestu, na online EcoFestu. Vidíte, že tady je kotevní stanice, tak jak jsme viděli z ptačí perspektivy, taky máme tady. Když budu mluvit o číslech, tak horizontální zatížení je na tuto vysutou trať více jak dvojnásobné oproti trati, kterou jste viděli předtím. To je třeba tady ta těžká nákladní vzadu. Víc než dvojnásobné a celkem to horizontální zatížení je zhruba 2000 tun. Takže ta hlavní myšlenka pana Anatola Junického, že my nemáme zatížené naše nosníky na ohyb, ale na tah. 2000 tun se musí přenést do této kotevní stanice. Takže to je první velmi zajímavé číslo. Samozřejmě, že to všechno musí něco vydržet, musí to vydržet velké střídání teplot, třeba v Sharjah nebo v tom subtropickém pásmu. Víte, že plus 50 stupňů nebo hodně přes 50 stupňů není výjimkou a zároveň v noci tam teploměr leze pod nulu. Takže to jsou velmi těžké, náročné podmínky, přičemž je tam písek, je tam vlhko a sůl, je tam prostě vlhko od moře, sůl, je tam, já teďka přemýšlím, jak to pan Junický přímo pojmenoval. On říkal, necháte tam ležet kovový předmět a za hodinu je obalen korozí, takže není to jednoduché. A za chvilku se dostaneme k tomu, že u té naší první trati už se musela realizovat nějaká opatření, ale nechci předbíhat. Tady jde o to, že tato vysutá trať, která má jít, jak jsem říkal, přes hory, zhruba 10 km přes hory směrem k moři, tak bude vysoká, bude mít výšku nad zemí zhruba 6 metrů ode dna dopravního modulu a na podpěrách musí mít výšku minimálně 12 metrů, tak aby ten průhyb prostě vydal tu minimální výšku 6 metrů. Aby prostě zemědělská technika, zvířata, rostliny, všechno prostě mohlo prostě dál žít svým životem. Aby ten systém byl funkční, aby se nedotýkal přírody, tak jako jiné systémy, silnice, železnice a podobně. Celý ten systém bude mít takhle. Tenhle vysutý systém je stavěn nejenom pro kontejnery, pro Uniconty, závěsné Uniconty, ale i pro osobní moduly, které se dají spojit do vlaku a jsou víceméně vysokokapacitní, takže s podobnou tonáží, tak jako Unicont. Ty jednotlivé moduly, které se, jak jsem říkal, budou dát spojovat, mají každý 12 kol, každé kolo je hnací. Víte, tohleto už taky samo o sobě prostě nemá precedens, nemá analog. Když se promítneme železnici, no tak tam je vpředu lokomotiva, která má 4 hnací nápravy a teď táhne, já nevím kolik vagónů, každý vagón má 4 nápravy, které hnané nejsou. Takže tady vidíte prostě rozdíl, ty zásadní rozdíly nejenom ve váze. Víte, že ten železniční vagón má nesrovnatelně vyšší váhu než náš Unibus nebo Unicar. No a zároveň ten rozdíl v těch hnaných nápravách. Já znala pokud, že každé kolo je hnané, ne každá náprava, ale každé kolo, jako třeba u lokomotivy je hnaná ta náprava vždycky. No, další věc, velmi zajímavá věc, co se týče technologie, je, že ty kola, tak jak to rozkryl pan Junický na EcoFestu, že ty kola, každé to kolo bude natáčecí. Takže my máme rovnou plochu, nejako u železnice, že ta kolenice je, řekněme, zaoblená z vrchu a kolo je kuželové a má nákolek zevnitř, takže se dotýká vlastně jedním bodem a drhne ten nákolek, jo, v zatáčkách nebo prostě při jakémkoliv vybočení nebo prostě při ztrátě směru se opírá o ten nákolek. Jo? To je ten kravál, který slyšíme, když jede železniční vůz nebo když jede vlak. Tak já vám teďka rozkryju, tak jak to rozkryl pan Junický, ten zásadní rozdíl. Vy už asi víte, že naše kolenice je plochá z vrchu a rovná, vodorovná, můžeme říct. A kolo, které se po té kolenici bude odvalovat, má taky ten průřez je rovný, nebo ten obvod je rovný, je rovnoběžný s osou. Takže ta styková plocha je vlastně přímka, na rozdíl od železniční kolenice. A teďka, co s tím systémem vykolení? Vy víte, že tam je systém vykolení, takže z obou stran jsou přitlačená kolečka, která blokují to případné vykolení, ale to je znovu pokud systém proti vykolení. Ten prostě zasahuje výjimečně. Protože ty kola se natáčejí po směru, kterým ten vlak jede, nebo ten náš dopravní modul. Jsou to drobné, velmi malé úhly, v kterých se to natáčí. Pan Junický tady mluví o tom, že to byl velmi jakoby slušný rebus tohleto vyřešit. Zkuste si představit, že byste to měli řešit vy, nebo prostě přijít na to, když prostě je potřeba, aby se to v nějakém milimetrovém horizontu prostě natáčelo každé kolo. A to znamená, že na zhruba takhle velké ploše se stejnou plochou kola je potřeba udržet směr. Je potřeba, jako když jedete po silnici, prostě máte volant v ruce, máte pneumatiky a potřebujete se trefit na silnici, tak to je trošku menší rebus, ale tady se prostě potřebujete trefit na takovouhle plochu a v každé setině vteřiny prostě držet ten správný směr. Takže to je systém, který je vyřešen, jak pan Junický nám prozradil, nebo jak o tom mluvil. Ten systém funguje, je funkční a prostě to naše motokoleso, i kdyby nemělo systém proti vykolení, ty boční kolečka, tak prostě jede rovně po těch kolejích. Takže ono to má několik výhod. Samozřejmě, že v první řadě je to hlučnost, protože tam prostě nejsou funkční, ten systém proti vykolení není stále funkční a ty koleje se nedřou, neodírají a nepojíždí tím systémem protivykolení. Takže to je řekněme, hlučnost a hlavně, nebo hodně mluvil pan Junický o opotřebení těch kolejí nebo o trvanlivosti těch kolejích. Prostě vy víte, že pan Junický mluví o 100 letech, že ty koleje jsou dělané nebo vyráběné tak, aby ta logika té výroby, tam se předpokládá prostě 100 let bezúdržbové existence těch kolejí. Takže i na to má samozřejmě ten největší vliv, na to opotřebení, prostě tak, jak já nevím, třeba ty železniční kola, tam ta životnost je 10 let v průměru, ale maximálně 15-20 let, kdy se musí koleje vyměnit, obruče na kolech vagónů měnit a tak dále. Takže to je další velmi zásadní rozdíl mezi železnicí a naším systémem. Já tady řeknu ještě, ale já se k tomu asi dostanu, se bojím, jak to nepřeskočil. Ta hmota naší kolejnice je, váha je poloviční oproti železniční koleji. Teď si zkuste tu železniční kolejnici položit na dvě podpěry, které jsou od sebe třeba 30 metrů, tak jak to je v tom našem systému, který v tom polotuhém systému. Vůbec nemluvím o tom, že bychom je položili na podpěry, které jsou vzdálené od sebe 400 metrů. Ale i těch 30 metrů stačí k tomu, aby se ta kolejnice sama o sebe zhroutila. Prostě neudrží ten tvar, neudrží ani sama sebe. A to je, jak jsem říkal, dvojnásobná hmotnost. Takže jenom takhle bych, nebo pan Junický takhle chtěl jakoby prezentovat tu minimální náročnost na materiál, co týče našeho systému. A to je samozřejmě jenom jeden pohled. Protože, jak víte, naše kolejnice nebo takhle, trámový nosník, který známe všichni třeba ve formě mostu a podobně, tak trámový nosník je koncipován tak, že z 90% nese svoji vlastní váhu. A jenom z 10% nese to, co jezdí po vrchu, to, co se přepravuje nad ním. U nás to je opačně. U nás 90% nosnosti je určeno pro pojezd vozidel a jenom 10% nosnosti je určeno pro nesení vlastní váhy. Takže to je další zajímavost. Já se tady dívám, tady mám poznámky, tak abych na nic nezapomněl. No, pojďme dál. Snad jsem to řekl všechno, co se týče ty nové 7. tratě, která se začíná budovat. Mimochodem, kdybych se k tomu nedostal, tak stejně vlastně se začíná budovat, to znamená první kotevní podpěra, už, jak říká pan Junický, prostě vylezl ze země, už je nad zemí, tak ve stejném stavu je to v Sharjah ve Spojených arabských emirátech, takže první podpěra je vlastně podobná nebo obdobná, ten stavební stav je obdobný Marina Gorce. No a pojďme dál, takže pan Junický se tady prochází pod tou první tratí, respektive druhou tratí, pod tou převislou tratí, tak jak jsem o ní mluvil, to je těch 400 metrů rozpětí, Tady vidíte Unicar a vidíte ten průhyb, o tom za chvilku budu mluvit. Vidíte podpěry a vidíte 400 metrů mezi podpěrami. Tady, protože mluvíme o zkušebním polygonu, kde je potřeba všechno vyzkoušet, prostě víte, jak to je z té hlavy, z těch myšlenek pana Junického se to dostane na papír do nějakého návrhu, pak dojde k výpočtům, dojde k výrobě a pak dojde ke zkouškám. To znamená, z teorie se přejde do praxe a povětrnostní podmínky a tak dále. Prostě všechno se zkouší. Víte, že ta trať je certifikovaná, i většina našich dopravních modulů jsou certifikované, to znamená vlastnosti, které panovicky deklaruje, to má. Teďka chci mluvit o něčem trošku jiném, protože ten materiál, který se používá, není tak úplně dokonalý, dodavatelé taky nejsou dokonalí. Víte, že napřed to byla firma SAP, švédská firma SAP, která dodávala ocel. Dneska, že ta švédská firma nás víceméně, nebo pana Junického víceméně zklamala. Dneska to je rakouská firma, ale už opět se mluví o změně dodavatele, protože došlo k úpravám, ale o tom budu mluvit taky za chvilku. Ale vrátíme se k těm kolejnicím. Takže se prostě zjistilo, že místama tam prosvítá rez. Že přesto, že, jak známo, beton nebo kov v betonu nerezne, protože tam prostě dochází k určité chemické reakci, která zabraňuje korozi, ale protože ten beton není dokonalý, tak prostě těmi mikroskopickými spárami, které tam jsou bohužel, tak se tam dostává vlhkost a prostě nějakým způsobem to koroduje. Takže pan Junický musela se udělat úprava, odhalily se struny se natřely antikorozním nátěrem a zalily se jinou, už novou směsí. To je úprava stávajících kolejnic, přičemž všechny další nové kolejnice budou zinkované. Ten zinek, jak víte, nekoroduje a bude se používat, jak jsem říkal, jiná směs, takže s tou logikou životnosti 100 let se samozřejmě počítá dál. Nicméně jsou tam potřeba úpravy, o kterých jsem mluvil. A možná tady připomenu, protože nevím, jestli to bylo přímo v tomhle proslovu pana Junického, připomenu tady jednu věc, že to si myslím, že bylo v té základní řeči pana Junického, že se ty koleje nebudou svařovat, hlavně u těch vysokorychlostních a těžkých nákladních a těžkých tratí, se nebudou svařovat, aby tam vznikla příčná spára, která se bude tím pojezdem vymývat, ale bude se šroubovat. Jo? Takže tady připomenu, že pan Junický ušetřil na 1 kilometru $1 milion. Což je velmi samozřejmě pro nás akcionáře velmi zajímavá zpráva. Takže to je další úprava, která vlastně vznikla tím, že už několik let testujeme a prostě na těch tratích, já když jsem tam byl s našimi poslanci, tak jsem viděl, vlastně, že tam prostě stále jezdí, pořád se jezdí, my jsme přišli, furt to jezdí. No, samozřejmě, že když my jsme nastupovali, tak se to zastavilo, ale ty ostatní moduly a tratě prostě jezdily. Takže je to stále pod zátěží a stále se zkouší a stále se testuje a stále se teď už budu mluvit o tom, že se stále zdokonaluju, protože pandemický, jak jsem říkal a jak ještě řeknu, bude vždycky několik let před konkurencí a bude mi vždycky nakračeno tak, aby nás konkurence nejenom, že nedohonila, ale pokud nějaká vznikne, tak aby se ten náskok náš jenom zvětšoval. Každý ten systém prostě je dál a dál vyvíjen, jako třeba autonomní systém a podobně. Nebo tenhle kolenicový systém. No, takže to... No. Šetřili jsme, on tady doslova říká, když se ta první trať stavěla, tak nebyly dostatečně vysoké finance a proto říká, nebo proto píše, říká, šetřili jsme, koupili jsme obyčejná lana bez zinkového povlaku v naději, že zalévání kolejnice poskytne potřebnou izolaci a vysoce pevné lano bude stát dostatečně dlouhou dobu, bude mít dostatečně dlouhou životnost. No, ale když pokračuje dál, tak po 3 letech po kontrole viděli jsme skvrny koroze, ne, že by lano úplně skorodovalo, mohlo by v této podobě vydržet ještě 10-15 let, ale objevily se. Ale ty skvrny tam jsou a ta logika je potřeba, aby ta koncepce byla na 100 let, takže proto ta změna. Ano, mluví tady o mikrotrhlinách, tak jak jsem říkal. Takže tolik, co se týče té převislé trati. Pojďme dál. Jo. Takže sedlo. Sedlo. Kdo jste byli v Marina Gorce, nebo kdo sledujete videa, nebo nějaké jiné záběry, tak víte, že ta vysutá tráť, já to ještě jednou tady pro představu ukážu, takže vidíte, že tady na té podpěře prostě dojde k lomu, kde se ten převis obrátí do té negativní polohy, z té pozitivní, to znamená, že tam dojde k určitému zlomu a ta kabina přesto musí přejet. Pan Junický přišel a tomu, co tady vidíte, tak se říká sedlo. To je sedlo, které zabraňuje tomu, aby ten zlom byl ostrý a aby, pan Junický tomu říká rybářský prut. A aby tam prostě došlo k nějakému rázu nebo hupu nebo něčemu takovému. Takže dřív k tomu docházelo, ale pan Junický to zdokonalil, tohle sedlo vlastně prodloužil a zdokonalil, on to nevysvětluje, jestli materiálově nebo jakým způsobem zdokonalil, ale důležité je, že dnes lze to sedlo projet bez ztráty rychlosti, to znamená, každou tu podpěru pojedeme bez ztráty rychlosti, to znamená 150 km rychlostí můžeme přejet sedlo, aniž by se tam něco významného stalo, třeba s naším pohodlím, nebo aby to mělo nějaký významný vliv na naše pohodlí. Takže to je taky pro mě aspoň velmi zásadní věc, protože tady na to jsem se vždycky díval, ne, že s nedůvěrou, ale trošku s obdivem, jak to pan Junický prostě tyhle ty věci řeší. A je vidět, že to nejenom, že to řeší nebo vyřešil, ale on to zdokonaluje dál a dál. No. Takže já se ještě kouknu, co bychom tady, jestli jsem něco nezapomněl. No, on tomu říká konkávní křivka, aby byl úplně přesnej, velkého poloměru. Je tam poloměr větší než 1000 metrů. A když se blížíme k sedlu, k pilíři, poměr se začíná měnit, protože na sedle je křivka konvexní a tam je a tam vlastně dochází k té přechodové křivce a přechodová křivka by měla být plynulá, tedy od konkávní je to minus na konvexní plus. A tato přechodová křivka by měla projít přes nekonečno, tedy přes přímku. Konkávní přes přímku na konvexní. Taková zajímavá terminologie, kterou vás nebudu unavovat, je to jen taková slovní říčka pro nás. Samozřejmě, že jsme udělali tak, aby komfort byl vysoký, poměry se měnily plynule po celé délce trati, včetně průjezdu pilíře, a aby jízda přes pilíř probíhala bez snížení rychlosti. Takže až 150 km/h, tak jak jsem to říkal. Takže to je v pořádku. Co jsem říkal. A jdeme dál. On vždycky říká, pojďme dál. Takže pojďme dál, pojďme k nákladní trati, pojďme k systému nákladních tratí a dopravníků. Tady pan Junický mluví o tom, že on vysvětluje, náš dopravník. Já si tady dám nějaký obrázek, aby se mi to líp o tom mluvilo. Takže vy znáte, určitě znáte dopravník, který se používal v naší civilizaci. To jsou takové kovové válečky a přesto jde gumový pás. Takže kovové válečky se točí a gumový pás přes ně projíždí. Pan Junický vysvětluje, že jak ten pás projíždí přes ty kovové válečky, tak nejenom, že se silně opotřebovává a má to další a další nevýhody, velmi vysoká spotřeba energie, velmi velké ztráty tam jsou, ale on také vysvětluje, že třeba když se tam dopravuje uhlí, tak přes každý ten váleček to prostě dostane nějaký otřes a to uhlí se v podstatě drtí o sebe. Jo? Během té dopravy prostě dojde k rozdrcení na menší a menší až třeba na prach. Jo? Takže to je taková ta negativní stránka současného dopravníkového systému. Náš systém je takový, že ty kolečka si ten pás s sebou veze. Já nevím, jestli to tady bude vidět, ale tady to je vidět. Vidíte ty kolečka? Takže kolečka jedou po kolejnici, po strunné kolejnici a na těch kolečkách, nad těmi kolečkami leží náš pás. No? Přičemž ty kolečka přes ty kolejnice mají svoji trasu, svoji dráhu, oni se na konci takhle překlopějí, vysypou materiál do tohohle Unitraku a ten Unitrak pak má možnost prostě několik set dalších kilometrů prostě pokračovat s tím materiálem až k tomu cíli, k kterému je potřeba dojít nebo dopravit. Takže nevím, jestli jsem byl teďka srozumitelný, doufám, že jo. Ten systém je tak nízkonárokový na energii právě proto, že kovové kolo se odvaluje po kovové kolejnici. No zatímco ten původní systém, jak jsem říkal, tam vlastně ten gumový pás jede přes ty kovové válce. Takže tam jsou ty ztráty. To je stejně jako pneumatika na silnici ve srovnání třeba s železničním kolem na kolejnici. Jo, ty ztráty jsou tam právě přes ten měkký materiál, což je guma, případě pneumatiky nebo v případě toho pásu. Tak já si myslím, že jsem byl dost rozumitelný. Nechci se úplně zdržovat. Pojďme dál. Takže ten celý systém, on tady taky pan Junický srovnává ten celý systém s transsibirskou magistrálou. Nezdravím, abych byl úplně přesný, myslím, že to je dvojnásobek. Ano, dvě. Aha. Takové systémy, ty naše systémy mohou mít výkon 200 až 300 milionů tun ročně. Přičemž transsibirská magistrála dosáhla limitu objemu přepravy 100 až 120 milionů tun ročně. Takže my máme dvoj až trojnásobně větší kapacitu než transsibirská magistrála. Když se podívejte na ten systém, podívejte se na tu materiálovou náročnost, na ten objem, na tu trávu pod tím, na to, jak to zatíží přírodu. Představte si, já jsem si to mohl sem dát, ten obrázek, jsem si mohl někde najít na Google, transsibirské magistrály pro srovnání a máte odpověď. Nesrovnatelně levnější, samozřejmě, nesrovnatelně rychleji postaveno a tak dále. Takže a další výhody, jak jsem říkal, v tom drcení těch sypkých materiálů při přepravě na těch stávajících dopravnicích a tak dále. Samozřejmě autonomní systém, tady nevidíte žádného strojvedoucího, žádnou obsluhu, žádný výhybkáři, žádné vlakvedoucí a podobně. Takže to všechno samozřejmě má vliv na cenu a na budoucnost našich systémů. Tak, já se tady s dovolením ještě kouknu, abych na nic nezapomněl. Ten stávající systém se musí měnit každých 5 až 8 let. No. Takže ano. Myslím si, že jsem nic nezapomněl, pojďme dál. Pojďme se podívat, co tady má pan Junický pro nás připraveno dál. Takže to je stále ten systém. Já nevím, ještě zhruba popíšu. My prostě dokážeme přímo dole, prostě ty sypky materiály, je to cokoliv, uhlí, písek, já nevím, cokoliv, prostě nabrat na ten náš systém, dopravníkovi dopravit ho kamkoliv tím dopravníkovým systémem a potom přesypat, tím autonomním systémem přesypat do Unitraku a ty samozřejmě pak mohou pokračovat několik set kilometrů dál a dál. Já jsem vlastně už se o tomhle trošku zmínil. Ano, tady je, to jsem trošku předběh, naše hmotnost našich kolejnic na jeden délkový metr je 30 kg, zatímco u železniční kolejnice je to 60 kg. Ale k tomu se už nebudu vracet, už jsem to popsal, jenom to číslo jsem neřekl, takže dvojnásobek. My tady v Marina Gorce máme 14% stoupání. U železnice a tramvaje se projektují s maximálním sklonem, stoupáním a uklesáním 9%. Takže my tady těch prostě 14% překonáváme bez problému. To vlastně určuje právě to naše motokoleso, všechny hnaná kolesa. A můžeme můžeme samozřejmě, víte co, já, že se teďka vzpomenu na, pokud jste studovali 100 otázek, 100 odpovědí, nebo technické memorandum pana Janického, tak on tam mluví o tom, že s nenáročnou technologickou úpravou on z toho je schopen udělat výtah. No, ale ne horizontální výtah, ale vertikální výtah. Takže na to může stoupat, řekněme, 30 stupňů, 30%, tak jak to má podle toho, jaký to je systém, pokud to je nákladní systém, tak i víc. A s nenáročnou technologickou úpravou on z toho může udělat prostě stoupání 90 stupňů. Takže to je jen postřeh ze 100 otázek, 100 odpovědí. Já vám tady koukám, abych vás o něco neochodil. No. Ano. Já se ještě podívám. Jo. Takže ty lehké systémy, tak jak tady pan Junický potom nastoupí do Unicaru a mluví o tom, jakým způsobem ten Unicar na tom vysutém systému těch 200, 400, 200 metrů mezi podpěrami, jakým způsobem se pohybuje. A on mluví o tom, že tam na tu zátěž 5 tun je potřeba předpětí 150 tun. No, takže na tu těžkou nákladní a těžkou osobní, na tu velkokapacitní osobní je potřeba 2000 tun a tady stačilo tenkrát, nebo stačí 150 tun na ten Unicár náš, tak aby to uvezlo pana Janického a dalších 5 osob. Já, když si vzpomínám, že se v tom poslední jeli, no tak ale i na EcoFestu jsme jezdili vždycky plný, že vždycky tam bylo 6 osob. Takže ano. No, takže tady to znovu opakuje, 2000 tun je potřeba předpětí. Není to jednoduché. Víte, že dobře v tom terénu, třeba v Bělorusku, ten terén my známe, je to podobný terén jako tady, ale těžko si umím představit, v těch tropických podmínkách, v tom písku prostě, jak se dostane na pevné podloží, jak hluboko se musí prostě prohrabat, aby prostě to ukotvili natolik, aby to prostě neslo těch 2000 tun, nebo prostě aby to bylo funkční. Není to opravdu jednoduché. A jak víte, tam v těch podmínkách to je ještě zkomplikovaný tím, že tam není štěrk, že se musí dovážet loděma. A jak říkám, není to jednoduché, to znamená, to betonování není jednoduché. Proto tam je všechno, ale nejenom proto, je tam všechno nesrovnatelně dražší. Proto se pan Junický, proto je potřeba prostě testovat ty naše kolejové vozidla, naše dopravní modely ještě v Bělorusku, tak aby už do těch Spojených arabských emirátů prostě dorazily hotové, otestované, odzkoušené, víceméně certifikované, tam už prostě se certifikuje jenom ty speciální podmínky, které tam jsou potřeba splnit. No. Takže tady jsem asi řekl všechno, i ten sklon, tady ta otáčka, vidíte, že tohle je vlastně, tady to je ta první trať, tady začíná Tady to je ta druhá vysutá. Tady to je ta první polopevná, kde jsou podpěry zhruba po 30 metrech, 28 metrech. A tady to je ta vysutá a jsou spojeny takovou otočkou, kde je potřeba jet 15 km rychlostí, že při vyšší rychlosti, při tak malém poloměru, prostě se ty kolejové vozidla vychylovaly tou setračností, by se prostě nakláněly, což samozřejmě není žádoucí. Ano, poloměr je 15 metrů. Pokud ty rychlosti budou potřeba větší, na těch obracištích, tak se tam musí dělat větší poloměry, 50 až 100 metrů, tak aby se mohlo jezdit třeba 40 km a podobně, 40 km rychlosti. No, já vám tady popisuji, jak se ty dopravní cesty vyvíjely, tak napřed jsme měli udupanou hlínu, pak to tady nemáte, jsem řekl, pak dlážděné cesty, pak dlažební kosky, pak se objevil asfalt, objevily se železniční kolejnice a pak se objevil SkyWay. No a teď jsme se dostali už plynule k 0. kilometru. Tady vidíme 0. kilometr, tady ještě ne. Ukážu, tady už ho vidíme, panemicky nad ním stojí, ale ukážu ještě z ptačí perspektivy tady. Takže tohle to je, jak víte, hlavně ti, co jste tam byli s námi, třeba už několikrát, tak víte, že to je mapa Běloruska a zhruba v oblasti, kde je Marina Gorka, tak je 0 kilometr. A tenhle pás, ten černý, a pak to tady přechází ve světlou, no to je střídavě, jsou tam i koleje, je tam drť, počkejte, já vám to ukážu. Tady to je vidět třeba, vidíte ty koleje, tedy dlažbu a podobně. Tak ty vlastně představují zhruba všechny dopravní cesty v Bělorusku. Když by se soustředili do takovéhleho obdélníku, tak zaberou vlastně takovýhle prostor. No a to tady panelicky demonstruje, že vlastně vrátí zemědělcům půdu zhruba těchto rozměrů jenom v Bělorusku. A víte, že ta silniční dálniční síť v Bělorusku není třeba taková jako třeba v Německu nebo v těch hustěji osídlených zemích. No, takže já koukám na čas, ono nám to trošku utíká, ale my víceméně už jsme jakoby u konce, takže tady ještě jednou 0 kilometr, ještě jednou 0 kilometr, no tak tady jsem si s tím vyhráli panenský taky. No tady máte testovací, řekněme, podvozek, tomu říkám mula. To je v podstatě nefunkční systém. Tady to, co vidíte, tak to jsou jenom závaží. To je prostě třeba na první pohled to vypadá, že to je nekapotovaný dopravní modul, ale není, je to opravdu jenom podvozek, který je zatížen nějakými zátěžovými systémy, aby měl váhu, tu správnou váhu, a testují se tam ty pojezdové vlastnosti a to všechno, co je potřeba testovat. On tady pan Junický mluví taky o tom, že všechny ty systémy, jednakže tohleto, na co tady koukáte, prostě náš dopravní modul je složitější než letadlo. A samozřejmě nemůže mluvit o všem, co v těch všech systémech, a třeba ten autonomní systém, víte, že to nemá analog na planetě, že prostě jsme jediní, kdo máme takhle dokonalý dokonalý autonomní systém. Víte, že si ty moduly, to jsme viděli na EcoFestu, na minulém EcoFestu, že si sám umí přivolat pomoc a sám se nechá odtáhnout a sám se rozhoduje o různých opravách, i náhlých opravách, i garančních opravách a tak dále. Sám si tvoří jízdní řád a podobně. Nechci tady opakovat, všechno znáte to, nebo jsem zmínila. Několikrát už jsem o tom mluvil, ale jde o to, že ty systémy, že ten systém třeba je řada těch systémů, které tady fungují, tak jsou chlazeny. Protože on mluví o tom, že v těch tropických podmínkách, při těch vysokých teplotách prostě by třeba elektromotor by prostě schořel. Takže, a nejenom elektromotory, on tady mluví o těch všech systémech, že musí být chlazeny. Bez chlazení motor prostě schoří, takové složité prvky jako a uzly, které například nemá tramvaj nebo železniční vlak, nemají tam ten systém otáčení kol, jak jsem popisoval, tak to všechno prostě musí být chlazený. No. Ještě tady porovnává železnici. Kontaktní napětí dosahuje 10 tisíc kilogramů na centimetr čtvereční. U nás je to 2 až 3 tisíce kilogramů na centimetr čtvereční, takže o řád, řádově o nulu níž to kontaktní napětí, co má zatížení kola na 1 centimetr. No, tady mluví o té, to už jsem vlastně říkal, ty sláry jsou nahrazeny šrouby, šroubovými spoji. No, pak tady mluvil o ultrarychlostním systému, mluvil o tom, že zhruba 50 metrů pod hladinou oceánu, trať z Londýna do New Yorku, že zhruba za 6 hodin tam budeme, až ten systém bude hotový. V těch, tady se popisuje i ty mělčiny, kde teda těch 50 metrů hloubka není, tak prostě se vyjde nad hladinu a povede to nad hladinou. Samozřejmě, že ten systém je bezpečnější než letadlo. No, ale ta zkušební trať musí být delší než 60 km, tak aby to dokázalo zrychlit na 1000 až 1200 km a zase zpomalit. No. Takže to je ten ultrarychlostní systém. A potom máme tady Unilight systém, ten systém, já tady bohužel nemám fotku, jsem nestihl, ale mám tady takhle. Tady to, co vidíte, tohle už není pozemek zkušebního polygonu, to je soukromý pozemek pana Junického. A tohle, to, co vidíte, tady ta podpěra a pak tady vzadu ta podpěra, která je jenom z části vidět, tak to už je první adresní projekt. Takže tady se staví první adresní projekt. Shodou okolností investor prvního adresního projektu ze svých vlastních prostředků investuje pan Junický. Takže je to systém, který ano. On tady popisuje, že to je systém pro rybáře, že to povede od parkoviště tady vzadu k tomu jezeru, tady u té podpěry se to malinko odkloní, to znamená, bude tam malá zatáčka a povede to zhruba někam sem. Je to systém pro rybáře, ta kabina je na stání, je to pro 6 až 8 lidí. jestli si to dobře pamatuju, ano, 6 až 8, už to vidím. Vážit to bude 1200 kg i s cestujícími, takže velmi lehký systém. Napětí strun zhruba 60 tun, to všechno je, třeba proti tomu těžkému nákladnímu 2000 tun, to všechno je velmi levné, ale zároveň tady říká, takový systém může přepravit 5 až 10 tisíc cestujících za hodinu. 5 až 10 tisíc cestujících za hodinu, respektive tisíce tun nákladů za hodinu. Takže je to systém, který se dá používat třeba na poslední míli, to znamená ty dojezdové. Já nevím, poslední míle třeba, u nás tomu říkáme třeba lokálky, že z té hlavní trati vyjede lokální trať, která končí. Jo? Třeba teď tady napadá ve Chlabí, jo? Nebo jiné lokálky, teď se mi nevybojujou. Prostě poslední míle, prostě je to trať, která není tolik vytížená, která vlastně dopravuje lehké náklady a malý počet lidí, ale přesto jak vidíme, 5 až 10 tisíc cestujících za hodinu, to je docela slušný výkon. Takže za velmi malé peníze můžeme ty oblasti, kde se třeba v současnosti právě ty lokálky rušejí, ty lokální tratě železniční se rušejí, lidi nemají se dostávat do zaměstnání, lidi musí jezdit autama. To všechno se dá nahradit třeba tím Unilightem, tímhletím systémem. On tady zároveň říká, že samozřejmě to chceme dělat rychleji a doslova za půl roku začnou první zkoušky tohoto prvního adresného projektu. No. Takže a já koukám, že jsme naplnili čas a jsme u konce, výborně. Já se s váma loučím. Jsem moc rád, že jste mě poslouchali, jsem moc rád, že se zajímáte o technologii SkyWay, o tenhle biznis, který tady mění svět, mění naši budoucnost. Jsem moc rád, že se pan Junický věnoval i na EcoFestu právě téhle technice, protože tam řada věcí pro nás ještě byla nesrozumitelná, nebo i z těch důvodů, že se prostě nedá všechno, prostě je tady nějaká konkurence a tak dále. Takže to jsme se i v tomhle posunuli trošku, jo, i se týče bezpečnosti vůči konkurenci, je vidět, že prostě už vcházíme do podvědomí. Já jsem tady minule promítal, myslím, že to bylo minule, že už český tisk, ona je spíše lidovky, takže a samozřejmě zahraniční tisk v mnoha desítkách různých médií. To se můžete podívat na naše stránky třeba, tam to je, nebo na stránky RSV systém, tak tam to vychází pravidelně, kdo o nás píše, ten světový tisk konkrétně. Takže už jsme se prostě dostali z těch strastiplných začátků, když se nám každý smál. Dneska už nás berou třeba vědci z NASA, se zúčastnil posledního meetingu, kde jsme představili naši technologii v Sharjah, tom online meetingu, kde bylo více jak 5 000 účastníků. Takže z tohohle pohledu opravdu, ale i z toho pohledu, co pan Junický tady popsal, vidíte těch tratí, co tady je, všechno to je funkční, něco samozřejmě rozestavěné, to, co je postavené funkční, staví se první adresný projekt, ale ne první samozřejmě, ale jeden z adresných projektů tady, jak na ně ukazuju. Takže ta budoucnost je možná příští, když tady vidíte ty domy, tam se tvoří humus, nebo prostě zkoumá se to podloží, z kterého prostě rostou rostliny. Tak to všechno, jo, ty ekodomy a to všechno dohromady prostě nám dává úžasnou budoucnost. Tak jsem moc rád, že se tomu věnujete, jsem moc rád, že se s váma s většinou znám, tak jak vás tady vidím a loučím se, mějte se krásně a přeju krásný večer a